Ahoj, my jsme Mindhouse, studentská produkce a v tomhle videu vám ukážeme, kdo vlastně jsme. Ahoj, já jsem Tomáš, je mi 18 let a studuju Neratovické gymnázium. Miluju golf, auta, cestování a jsem produční naší skupiny stejně tak jako... Matěj, je mi 17, chodím na Gimple, baví mě sporty jako třeba lyžování, boxování a teď bych vám chtěl představit našeho dalšího člena. Ahoj, já jsem Vojta, miluju filmování, spontánní rozhodnutí a zbožňuju auta. A v naší produkci dělám kameru. No a teď vám představím našeho posledního člena. Ahoj, já jsem Petr, je mi 20 let, studuju na Neratovickém Gimplu, stejně jako všichni ostatní. Mezi moje koníčky patří nástroje jakýkoliv typu a cokoliv spojeného se zvukem a to je asi tak všechno o nás. Dobrovolně tvoříme videokanál města, abychom přispěli ke kulturnímu rozvoji. Máte organizaci nebo firmu? Potřebujete propagovat? Naše video dokáže otočit váš marketing vzhůru nohama. Navštivte naše webové stránky www.mindhouse.cz a sledujte nás na Facebooku a na YouTube.